Zadní reaguje. Hej! Já přes kopírák! Jej! Davide, já přes kopírák. Zadní jedna, zadní jedna, zadní jedna. Nenech se přetlačit. Hej! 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 A zavírat rukou, jo? Hej! Hej! Horí o to! Zadní ruka, Davide! Hej! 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 Hej, vodo, hejbej se! Davide, hejbej se! Z provázu, hejbej se! Hej! Hej, vodo! A furt, počkej si na jeho pohyb! Hej! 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 Povol si ruce! Povol si ruce! Hej! Provazu! Běž to do! Hej! Pomáš si ruce! Hej! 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 Furt stejně, to je ono, furt stejně! Hejbej se, hej! Furt stejně! Nic! Hejbej se, Davide! Pozor na to, hejbej se, furt se hejbej! Rozkopej mu tu přední! Počkej si na něj! Hej! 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 10, David, 10! Hej! Jedna bude! Hej, vono, hej! Počkej si na něj. Jej! Hezký, Davide. Jej! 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 Zdiják, zdiják, jo! Time stop. Co to bylo? Zdravím. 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 Zdravím.
Davide, Davide, nic to nebylo. Furt stejně. Byl stop tam do těla. Volkana, point minus. Buď v pohodě, Davide, v klidu, v klidu. Hezký, hezký, počkej si na něj. Hej, jaj, jaj, hej, jaj, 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 jaj. Počkej si, nohy, nohy, pokusávej, jaj, pokusávej spodky, jaj, jaj, jaj. Furt stejně! Hej! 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 Klid, klid, klid! Hej! Hej! Davide, nic se! Hej! Deset, dejme, deset! Počkej si na něj. Od provazu, od provazu. Hej! Hej! Hej, hej! Od provazu! Jedna, to je ono! Ne, já minus bod. Davide, furt stabilní, jo? Furt stabilní. Počkej si na jeho pohyb. A zadní. Hej! Hej, hej! Davide, vnější, vnější jedna, vnější jedna. Vnější jedna. Nestůj tam, Davide, tím tam nestůj tam. Hej! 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 Hey! Jo! Zdvihám, Davide, zdvihám! Jo! Jo! Hej! Hej! Jo! Hej! Hej! Hej, Davide! Jeď, jeď, jeď! Taky nemůže! Taky nemůže! Jo! Pojď ještě, má ruce dole! Jo! Zadní ruka, hej! Jak to? Jaj! Počkej si, na zadní, Davide! Hej!
Thank you.
30 dejme, 30, kurva! Kouzí to, Davide! Kouzí se! Davide, jeď, jeď, jeď! Jede si mnou! Jeď, jeď, dělej, kouzí se! Jo! Zadní ruka! Boxuj! Boxuj! To je ono! We'll be right back.